jak něco dělat společně, že? Otázka spolupráce, to je stará duchovní otázka, která v křesťanské spiritualitě se nazývá otázka synergie, energie věce. A začneme vnímat, komunikovat s dílem tuto lásku, kde se nás dotkne. Víte, my křesťané jsme dělali trošku někdy chybu. My jsme to nejdřív dělali, my jsme nejdřív chtěli dokázat, že Pán Bůh existuje. A pak už nám nezbývalo energie na to, přesvědčit se o to, že nás má rád. Takže když se podíváte na teologický knihy, tak tam jsou traktáty o tom, že Bůh je. Pak je tam takový malinký Kristem, který je přítomen prostřed nás, aby se stala láskou Ducha Svatého, která přebývá v srdci každého z nás.